Vážené dámy, vážení pánové, vážení hosté, dovolte mi, abych v souladu s ustanovením paragrafu 91 zákona o obcích ve znění pozdějších předpisů zahájil ustavující zasedání zastupitelstva města Bohumína, na kterém vás všechny srdečně vítám. Nyní vás žádám, abyste povstali, zazní hymna České republiky. Dámy a pánové, z celkového počtu 23 členů zastupitelstva města Bohumína je v této době přítomno 23 členů. Jsme tedy přítomni ve 100% a zastupitelstvo je usnášení schopné. Všichni zastupitelé obdrželi osvědčení o zvolení členem zastupitelstva města Bohumína. Toto osvědčení byla předána všem zastupitelům při prezenci účastníků k dnešnímu jednání. Podle ustanovení paragrafu 69 odstavce 2 zákona obcí skládají členové zastupitelstva na začátku prvního zasedání zastupitelstva města slib. Slib se skládá pronesením slova slibuji a podpisem na zde připravené listině. Text slibu přečte nejmladší člen zastupitelstva, pan Jiří Kuldánek. Jednotliví členové zastupitelstva budou skládat slib v abecedním pořádku. Já budu ta jména číst. Žádám vás, dámy a pánové, abyste všichni postali a po celou dobu aktu setrvali ve stoje. Dobrý den. Slibuji věrnost České republice. Slibuji na svou čest a svědomí, že svoji funkci budu vykonávat svědomitě v zájmu města a jeho občanů a řídit se ústavou a zákony České republiky. Děkuji. Babišová Andrea. Slibuji. Balcárek Vojtěch. Slibuji. Bannert Willem. Slibuji.
Rozil Igor. Slibuji. Dendisová Eliška. Slibuji. Drobek Aleš. Slibuji. Honiš Roman. Slibuji. Knot Jiří. Slibuji. Kuder Adrian. Slibuji. Kuldánek Jiří. Slibuji. Matsuda Lumír. Slibuji. Mariška David. Slibuji. Neudertová Marie. Věra. Slibuji. Plačková Ivona. Slibuji. Vlašil Josef. Slibuji. Sedláček Jan. Slibuji. Slibuji.
Šmigová Kamila. Slibuji. Schubert Martin. Slibuji. Valentová Urbančíková Vilma. Slibuji. Veselý Zdeněk. Slibuji. Walterová Antonie. Slibuji. Vícha Petr. Slibuji. Prosím, posaďte se. Nyní máme před sebou třetí bod dnešního jednání a tím je schválení programu ustavujícího zasedání. Tento program jste všichni obdrželi. Táží se, zda jsou k tomuto programu nějaké připomínky. Není tomu tak, budeme tedy o tomto navrženém programu hlasovat. Kdo je pro, prosím, nech zdvihne ruku. Děkuji, konstatuji, že program byl schválen všemi hlasy. Dalším bodem je určení zapisovatele a ověřovatelů zápisu o průběhu zasedání zastupitelstva města. Zapisovatelkou z dnešního jednání bude paní Jindřiška Halfarová a já nyní poprosím o dva dobrovolníky, kteří by se stali ověřovateli zápisu. Pan Jan Sedláček, pan Veselý Zdeněk. Další návrhy nevidím, budeme tedy hlasovat o těchto dvou ověřovatelích zápisu. Kdo je pro, prosím, nech zdvihne ruku. Děkuji. Ověřovatelé zápisu byli schváleni. Nyní máme před sebou schválení jednacího a volebního řádu. Obdrželi jsme návrhy volebního a jednacího řádu pro dnešní jednání. Pokud se týče jednacího řádu, není tím omezená nebo dotčena platnost jednacího řádu zastupitelstva města schváleného usnesením číslo 269/18 ze dne 9.11.2000 v platném znění. Ptám se, zda k tomuto návrhu jednacího řádu, který o čem pro dnešní jednání, jsou nějaké připomínky. Není tomu tak, budeme tedy o tomto jednacím řádu hlasovat. Kdo je pro, prosím, nezdvihne ruku. Děkuji. Také jednací řád byl schválen. Nyní budeme jednat o volebním řádu. Volební řád má dvě varianty, které jste obdrželi. Jednu pro veřejné hlasování, druhá pro tajné hlasování. Navrhuji, abychom tak jako vždycky v minulosti se řídili volebním řádem s veřejným hlasováním. Táží se, zda jsou k tomuto nějaké připomínky, zda je jiný návrh.
Není tomu tak, budeme tedy hlasovat o volebním řádu pro volbu starosty, místostarostů a dalších členů Rady města veřejným hlasováním. Kdo je pro, prosím, nech zdvihne ruku. Děkuji. Tento volební řád byl schválen. Jsme u bodu 6, volba volební komise a návrhové komise. Pro zjednodušení navrhuji, aby obě komise, které slouží pouze pro dnešní jednání, byly tříčlenné a dohodou klubů v zastupitelstvu, pokud bude takto samozřejmě akceptována a nebude jiný návrh, tak navrhuji, aby volební komise pracovala ve složení předseda Adrian Kuder, členové Jan Sedláček a Antonie Walterová a aby návrhová komise pracovala ve složení předsedkyně Eliška Dendisová a členové Josef Plášil a Zdeněk Veselý. Táži se, zda jsou k tomuto nějaké připomínky. Nejsou, budeme tedy hlasovat o obou komisích v tomto navrženém složení najednou. Kdo je pro, prosím, nech zdvihne ruku. Děkuji. Také obě komise byly schváleny. A děkuji vám za tuto dohodu, protože ulehčuje jednání, neboť předsedové jsou připraveni pro další průběh jednání zastupitelstva. Nyní jsme u bodu číslo 7 a tím je volba starosty města. Rozhodli jsme, že volby budou probíhat veřejným hlasováním a předávám slovo předsedovi volební komise. Vážené dámy, vážení pánové, podle schváleného programu ustavujícího zasedání zastupitelstva města budeme nyní volit starostu města Bohumína. Rozhodli jsme, že volby budou probíhat veřejným hlasováním. Žádám členy zastupitelstva města, aby přednesli návrhy kandidátů na funkci starosty. Dávám slovo panu Bruzlovi. Je ještě nějaký další návrh? Oznamuji vám, že na funkci starosty byl navržen tento kandidát, který bude volen ve veřejném hlasování. Chci se zeptat, souhlasí kandidát s navržením? Souhlasím. Děkuji. Nyní budeme hlasovat o návrhu číslo 1, což je kandidát pan Petr Vícha. Kdo je pro, prosím, zvedněte ruku. Prosím členy komise, aby se četli hlasy. Tak poprosím paní Walterovou, jestli mi může říct číslo. 20. 21 hlasů pro. Kdo je proti? Toničko? Proti není nikdo. A kdo se zdržel hlasování? Zdrželi se 3, což znamená, že předchozí číslo pro bylo 20. Já jsem připočítala i pana Víchu omylem. Takže pokud i pan Sedláček, další člen souhlasí s tímhle číslem, tak pro je 20, zdrželi se 3 kandidáti a proti není nikdo. Takže kandidát číslo 1, pan Petr Vícha, byl zvolen do funkce starosty města.
Blahopřeji panu Petru Víchovi ke zvolení starostou, předávám mu slovo a zároveň ho žádám, aby se nyní ujal řízení zasedání zastupitelstva města. Děkuji, děkuji vám také za důvěru. V itineráři mám napsáno, že mám blahopřát ke zvolení starostou a předat mu slovo. Dalším bodem je určení funkcí, pro které budou členové zastupitelstva města uvolněni. Navrhuji, aby byly určeny tři funkce, pro které budou členové zastupitelstva uvolněni, a to starosta a dva místostarostové. Táží se, zda jsou k tomuto návrhu připomínky. Není tomu tak, o tomto návrhu nyní budeme hlasovat. Kdo je pro, prosím, nech zdvihne ruku. Děkuji, konstatuji, že tento návrh byl schválen. Nyní přistoupíme k bodu volba místostarostů a dalších členů rady města. Dříve než předám slovo předsedovi volební komise, tak ještě se musíme vypořádat s počtem členů rady města. Zákon hovoří, že počet členů rady města je lichý, činí nejméně 5, nejvíce 11 členů, přičemž nesmí přesahovat jednu třetinu počtu členů zastupitelstva města. Vzhledem k 23 členému zastupitelstvu tedy činí maximální počet členů rady 7 a to je také číslo, tedy, které navrhuji, abychom schválili. Jiný návrh nevidím a budeme tedy hlasovat o tom, že počet členů rady je 7. Kdo je pro, prosím, nech zdvihne ruku. Děkuji, také tento návrh byl schválen. A nyní tedy přistoupíme k volbě místostarostů a dalších členů rady. Já předávám slovo předsedovi volební komise. Takže podruhé, dámy a pánové, podle schváleného programu stavujícího zasedání zastupitelstva města budeme nyní volit dva místostarosty města Bohumína. Rozhodli jsme, že volby budou probíhat veřejným hlasováním. Žádám členy zastupitelstva, aby přednesli návrhy kandidátů na funkci místostarostů. Slovo má pan Petr Vícha. Navrhuji do funkcí místostarostů Lumíra Macuru a Igora Bruzla. Vidím, že žádné další návrhy nejsou, takže zeptám se pana Igora Bruzla, zda souhlasí. Ano. A pana Lumíra Macuru? Ano, souhlasím. Děkuji. Přistoupíme k hlasování o návrhu číslo 1 a to je pan Igor Bruzl. Kdo je pro? Tak, doufám, že máme sečteno. 20. Kdo je proti? A kdo se zdržel hlasování? 3. Tak, jestli to volební řád umožňuje, pane starosto, prosím. Tak technická poznámka. Nebyli vliv na volbu, ale myslím, že první z kandidátů byl jmenován pan Matura. Podle volebního řádu kandidáti jsou seřazeni v abecedním pořadí, takže to bylo v pořádku. Tak, díky za odpověď. A takže já pogratuluji panu Igoru Bruzlovi ke zvolení místostarostou města Bohumína. Kandidát číslo 2 byl pan Lumír Macura, takže můžeme přejít k volbě, kdo je pro. Kdo je proti? Nevidím žádný hlas. A kdo se zdržel? 3. Takže gratuluji i panu Lumírovi Macurovi ke zvolení místostarostou.
Dalším bodem je volba 4 členů Rady města Bohumína. Vážené dámy, pánové, podle schváleného programu ustavujícího zasedání zastupitelstva města budeme nyní volit 4 členy Rady města Bohumína. Volby budou opět probíhat veřejným hlasováním. Žádám členy zastupitelstva města, aby přednesli návrhy kandidátů na funkci člena Rady města Bohumína. Slovo má pan Igor Bruzul. Já bych navrhl pana doktora Vojtěcha Balcárka, inženýra Aleše Drobka, magistru Věru Palkovou a inženýrku Ivonu Plačkovou. Navrhuje ještě někdo? Nikoho? Takže oznamuji vám, že na funkci členů rady byli navrženi tito kandidáti, kteří budou voleni ve veřejném hlasování v tomto obecním pořadí. Vojtěch Balcárek číslo 1, Alex Drobek číslo 2, Věra Palková číslo 3 a Plačková Ivona číslo 4. Takže můžeme hlasovat o kandidátovi číslo 1 Vojtěch Balcárek. Dvacet jedna pro. Kdo je proti? A kdo se zdržel hlasování? Takže nám to nesedí. Sedí dva. Palcarek. Takže dva. Pan Aleš Drobek. Budeme hlasovat, kdo je pro. Devatenáct. Kdo je proti? A kdo se zdržel? 4. Tak, kandidát číslo 3, Věra Pálková, kdo je pro? 20. Kdo je proti? A kdo se zdržel hlasování? Tři. Kandidát číslo 4, Plačková Ivona. Kdo je pro? Dvacet jedna. Kdo je proti? A kdo se zdržel hlasování? Dva. Tak, děkuji a gratuluji zvoleným radním města Bohumína. Děkuji předsedovi volební komise za to, že zvládl tuto pasáž. Dalším bodem je bod číslo 10, určení místostarosty, který bude zastupovat starostu v době jeho nepřítomnosti. Navrhuji, aby po dobu mé nepřítomnosti mne zastupoval místostarosta pan Lumír Macura, který bude v souladu s paragrafem 104 zákona 128/2000 sbírky o obcích platném znění zastupovat starostu v době jeho nepřítomnosti nebo v době, kdy starosta nevykonává funkci, takzvaný první zástupce starosty. O tomto návrhu nechám hlasovat. Kdo je pro, prosím, nezdvihne ruku. Děkuji. Kdo je proti? Kdo se zdržel hlasování? 3. Návrh byl schválen. Dále navrhuji, aby pan Igor Bruzil, místostarosta města, v souladu s paragrafem 104 zákona 128/2000 sbírky obcí v platném znění zastupoval starostu v době jeho nepřítomnosti, či v době, kdy starosta nevykonává funkci a současně je nepřítomen, či nevykonává funkci místostarosta pan Lumír Macura. O tomto návrhu nyní budeme hlasovat. Kdo je pro, prosím, nezdvihne ruku. Děkuji. Kdo je proti? Kdo se zdržel hlasování? 3. Návrh byl schválen. Děkuji. Dalším bodem je zřízení kontrolního výboru a finančního výboru a volba jejich předsedů.
Podle paragrafu 117 zákona o obcích zastupitelstvo zřizuje vždy finanční a kontrolní výbor. Výbor plní úkoly, kterým jej pověří zastupitelstvo města. Ze své činnosti odpovídá výbor zastupitelstvu. Finanční a kontrolní výbory jsou nejméně tříčlenné. Počet členů výboru je vždy lichý. Doporučuji, aby celkový počet členů každého výboru byl maximálně 11. Výbor se schází podle potřeby, usnesení výboru se vyhotovuje písemně a podepisuje ho předseda výboru. Usnesení výboru je platné, jestliže s ním vyslovila souhlas nadpoloviční většina všech členů výboru. Jejich členy nemohou být starosta, místostarosta, tajemník městského úřadu ani osoby zabezpečující rozpočtové a účetní práce na městském úřadě. Finanční výbor za A provádí kontrolu hospodaření s majetkem a finančními prostředky města a za B plní další úkoly, jimiž jej pověřilo zastupitelstvo města. Kontrolní výbor za A kontroluje plnění usnesení zastupitelstva obce a rady města, je-li zřízena, a za B kontroluje dodržování právních předpisů ostatními výbory a obecním úřadem na úseku samostatné působnosti. A za C plní další konkrétní úkoly, jimiž jej pověřilo zastupitelstvo města. Nejprve kontrolní výbor. Navrhuji, aby funkci předsedy kontrolního výboru vykonávala paní Andrea Babišová. Jsou k tomuto návrhu nějaké připomínky? Není tomu tak, nechám tedy o tomto návrhu hlasovat. Kdo je pro? Prosím, nezdvihne ruku. Děkuji. Je někdo proti? Zdržel se někdo hlasování? Jeden návrh byl schválen. A nyní, pokud se týče předsedy finančního výboru, navrhuji, aby funkci předsedy finančního výboru vykonával Jiří Knot. Táži se, zda jsou nějaké jiné návrhy či připomínky. Není tomu tak, nechám tedy také o tomto návrhu hlasovat. Kdo je pro? Prosím, nezdvihne ruku. Děkuji. Kdo je proti? Kdo se zdržel hlasování? Dva. Děkuji, tento návrh byl rovněž schválen. Dámy a pánové, je mu milo povinností konstatovat, že jsme se vypořádali i s bodem 11 a před sebou máme bod číslo 12, to jsou organizační záležitosti. Jak již víte, pokud jste obdrželi pozvánku, tak další jednání zastupitelstva se bude konat hned za týden ve 14 hodin. Materiály jste již obdrželi. Předpokládám, že brzy tedy obdržíte i návrh termínu jednání zastupitelstev a Rady města pro celé období roku 2015. Byli jsme zvyklí začínat jednání zastupitelstva ve 14 hodin. Pokud by byl enormní počet zastupitelům, který by tento termín nevyhovoval, tak alternativou je ještě posunout potom do budoucna začátek třeba o hodinu. Takže toto je informace pro vás a táží se, zda jsou ještě nějaké další tuto chvíli informace či připomínky, jsme v organizačních záležitostech. Není tomu tak a teď nastává tedy role zprávy návrhové komise s rekapitulací přijatých usnesení. Dávám slovo předsedkyni návrhové komise paní Elišce Dendisové. Tak návrh usnesení zastupitelstva města Bohumína je program jednání prvního ustavujícího zasedání zastupitelstva města konaného dne 3.11.2014 dle předloženého návrhu. Zastupitelstvo města Bohumína pro projednání určuje ověřovateli zápisu z ustavujícího zasedání zastupitelstva města konaného dne 3.11.2014 pana Jana Sedláčka a pana Zdenka Veselého. Zastupitelstvo města Bohumína pro projednání schvaluje jednací řád ustavujícího zasedání zastupitelstva města dle předloženého návrhu, volební řád ustavujícího zasedání zastupitelstva města dle předloženého návrhu. Zastupitelstvo města Bohumína pro projednání volí předsedu volí
komise pana Adriana Udera a členy volební komise pana Jana Sedláčka a paní Antonii Walterovou. Dále předsedu návrhové komise paní Elišku Dendisovou a členy návrhové komise pana Josefa Plašila a pana Zdenka Veselého. Zastupitelstvo města Bohumína pro projednání stanovuje počet členů Rady města Bohumína na 7 a počet uvolněných členů Rady na 3, a to starostu a 2 místostarosty. Zastupitelstvo města Bohumína pro projednání volí starostu města Bohumína pana Petra Víchu, místostarostu města Bohumína pana Igora Bruzla a druhého místostarostu města Bohumína pana Lumíra Macuru. Dále další členy Rady města Bohumína, pana Vojtěcha Balcárka, pana Aleše Drobka, paní Věru Pálkovou a paní Ivonu Plačkovou. Zastupitelstvo města Bohumína pro projednání zřizuje na volební období 2014 až 2018 kontrolní výbor, finanční výbor. Celkový počet členů výboru, včetně předsedu, je 11. A volí předsedu kontrolního výboru paní Andreu Babišovou a předsedu finančního výboru pana Jiřího Knota. Zastupitelstvo města Bohumína pro projednání stanovuje druhé zasedání zastupitelstva města na den 10. listopadu 2014 ve 14 hodin. Děkuji za přednesený návrh usnesení. Mám k tomu jen jednu poznámku, ještě jsme určili pořadí zastupování starostů, kdy sice pan Macura byl volen jako druhý podle abecedy, ale je místostarostou prvním. To jen pro rekapitulaci přijatých usnesení. Dámy a pánové, tím jsme vyčerpali program prvního ustavujícího jednání zastupitelstva města. Já bych rád ještě využil té příležitosti, byla zvolená nová rada. Rád bych poděkoval Josefu Plášilovi a Romanu Honišovi za 4 roky a delší dobu, ale v tom posledním volebním období práci v radě města. Přeji nově zvoleným radním hodně úspěchů v té funkci. A rád bych vyjádřil naději, že celé zastupitelstvo, vy všichni, kteří jste dostali důvěru občanů, že budeme velmi dobře spolupracovat ve prospěch občanů města. A tak, jako bylo ve zvyku, tady se nehraje na politické strany a budeme se takto scházet, pracovat nad jednotlivými návrhy, připravovat je, spolupracovat tak, aby Bohumín byl za ty 4 roky ve stavu, bychom ho mohli předat našim nástupcům v lepším stavu, než je dneska. Těším se tedy na tu spolupráci. Myslím si, že už to úvodní zastupitelstvo nám klapalo velmi dobře. Tím končím jednání zastupitelstva města a sejdeme se příští týden na pracovním jednání. Naschledanou.